Těsně kolem nás, můj tygr napnul všechny svaly. Abych neurazil. A teď pátý. Šestý. Když to vezmu kolem a kolem, tím, že se procházel venku s tygrem, ale opravdu neporušil žádný zákon. Ale vypadalo to nebezpečně. Arrogantně, bezohledně, drze. Jdeme. Nechte mě s tím mladíkem na chvilku po samotě. A co ten černý panter, co pobíhá volně po něm? To není problém od psychiatrie. A čí je to teda problém? A čí je to teda panter? No, od cirkusu. Problém od cirkusu je to.